Magistr Miloš Bukač je pro Čelákovice výraznou osobností sportu a práce s dětmi. Jeho pedagogická činnost a mimořádné aktivity v oblasti zájmového vzdělávání a volnočasových aktivit dětí a mládeže sahá až do 70. let minulého století. Ač jsem původem Brandýšťák, přesunul jsem se do Čelákovic po vystudování pedagogické fakulty, kde při studiu vysoké školy mě všude v Brandýšce znali a měl jsem takový veselý, bujarý život, tak jsem se přesunul do Čelákovic, kde přece jenom ty lidi mě tolik neznali a nakonec jsem tady skončil a působím na základní škole 44 let. Na Čelákovickou, tehdy novou moderní základní školu, nastoupil Miloš Bukač jako učitel tělocviku v roce 1977. Tady jsme teda absolvovali to gro té tělesné výchovy v tom zimním období. Jinak já propaguji, že nejlepší tělocvična je venek, takže my chodíme na tělesnou výchovu do poloviny listopadu ven. Od roku 1971 tráví Miloš Bukač každé prázdniny na letních táborech. V prvopočátcích to byly tábory v České republice. Řadu let jsem jezdil tady od Čelákovic do Českého Dubu. No a od roku 1980 jezdím do Bulharska. Letos jsme měli jet 50. turnus, bohužel k současné době se ten tábor neuskutečnil, tak věřím, že 50. turnus a 90. tábor celkově uskutečníme v příštím roce. Ke sportu a k pedagogické činnosti byl a přivedl mě Brandýšská, taková přivedla mě Brandýšská ikona Pepa Kaluha, kterého jsme měli na základní škole od toho 5. ročníku a my jsme spolu začali provádět, ať už to byl basketbal, který jsem potom dále hrál, nebo i tenis a další sporty. A musím říct, že z jeho pedagogické činnosti jsem potom čerpal až do dnešních dní. Miloš Bukač stále aktivně učí. V současné době má na starosti tělesnou výchovu na 2. stupni, tedy žáky 6. až 9. tříd. Ale vidím už na tom, že učím děti svých dětí, že jo, a musím se nějakým způsobem jim přizpůsobit. Samozřejmě ta dnešní generace je trošku jiná, než tomu bylo v těch dřívějších dobách. V dnešní době teda se třeba to dítě věnuje nějakému sportu, ale potom neumí udělat ani kotou vpřed, kotou vzad a tyto činnosti, což dříve nebyl problém. Takže tato generace je trošku pohodlnější a není tak šikovná, tak jako tomu bylo třeba v těch dřívějších dobách. Kromě sportu se před 18 lety začal Miloš Bukač věnovat i komunální politice. Nakonec v roce 2002 zase opět mě přesvědčil brandýšský rodák Jindra Fiala, který tady taktéž žije v Čelákovicích, abych šel s nimi do skupiny do voleb roku 2002. Šel jsem do toho s tím, abych nějakým způsobem se podílel především na sportovním dění a vývoji města Čelákovice. No a tak jako asi v jiných městech stále jsou potřebné další sportovní zařízení, takže nyní v současné době se otevřela základní škola Kamenka, kde vznikla sportoviště, ať už nově byla rekonstruovaná ta biozhala, vznikla tam nová tělocvična, mají tam i nové venkovní sportoviště. No a do budoucna bychom chtěli, aby se tady vybudovala sportovní hala. Nikdy jsem neměl potřebu jezdit autem. Já jsem začal dělat řidičský průkaz, ale tím, že zase o prázdninách jsem měl spoustu činností s dětmi, ať už to byly ty letní tábory nebo jiné akce, tak jsem ten řidičský průkaz nedokončil. No a nakonec jsem si řekl, v zimě mě na hory na kurzy odveze autobus, v létě na tábory nebo potom do zahraničí jezdím autobusem. Nakonec jsem si řekl, než být špatný řidič v této době, kdy ten provoz je úplně jiný, než tomu bylo před, já nevím, 40 lety, tak radši jsem nebyl žádný řidič a vozí mě všude dcera, když potřebuji. Miloš Bukač nedá na Čelákovice dopustit a prý by nikdy neměnil.
Mně se jako v Čelakovicích samozřejmě žije, si myslím, velmi dobře. Musím říct, že tady, i když se ty Čelakovice rozrůstají, tak se nerozrůstají takovým způsobem, jako je to třeba v Nehvizdech nebo v jiných těch obcích okolo té Prahy. To znamená zase to, co jsem říkal, že tady je kousek do té přírody, ty Čelakovice jsou spjaty s tou přírodou, no a samozřejmě do Prahy tady vlakem jsme za 20 minut, takže jestliže někdo chce nějaká kulturní vystoupení a chce, tak do té Prahy je to kousek tak jako z Brandýsa. Miloš Bukač se nikdy práce nebál a během svého života si přivydělával řadou rozmanitých činností. 4 roky jsem pekl chleba tady v Čelakovické pekárně. Dělal jsem v kulturním domě nejprve vyhazovače na diskotékách a jiných těch akcích. Potom jsem tam dělal číšníka. V pražské kovoslužbě jsem stříkal hasičáky. Uklízel jsem i na škole tělocvičnu a další ty prostory. Samozřejmě, že si toho velice vážím, že zastupitelé, dá se říct, jednohlasně mě zvolili a dostal jsem se teda tím pádem do galerie těch osobností, které byly zvoleny v těch minulých letech.